na jednu stranu budou úvodní příklady třeba jednoduché, na stranu druhou můžou být některé příklady pro některý z vás těžší. Jo, teď koukám, že bych ještě asi měl zaznamenávat ten hovor, nebo tady vidím, že ho Daniel zaznamenává, tak nevím, jestli to mám dělat taky. Jo, super, tak to asi stačí, když to udělá Dan, super, moc děkuju. Takže budeme se bavit o těch koních, jak to s těma koněma vlastně je. Mě to je zajímavé v tom, že ty koně jsou všeobecně docela komplikovaná figura a samozřejmě umět s nima zacházet je občas dost složitý, jak v koncovkách, tak ve střední hře. Všeobecně bychom o koních měli vědět to, že jsou dobrý spíš v zavřených pozicích, kde mají nějaký opěrný body, třeba v centru šachovnice. Rozhodně bychom je neměli stavět někam plně na kraj. Potom je asi o těch koních dobrý vědět to, že jsou dobrý spíš při hře na jednom křídle, například v koncovkách. A mějí samozřejmě spoustu taktických motivů, což si ukážeme hned v prvním příkladu. Takže tady je úplně nejjednodušší příklad, kde můžeme využít koně bílý na tahu, když tak zkuste napsat řešení. A teda jeden z nejtypičtějších motivů, kdy toho jezdce využijeme pro nějaký druhu matu. Taky, abychom se trošku do toho dostali, taková malá rozcvička. Koukám, že většina z vás tady ten dušený mat asi zná, takže není potřeba tady dál ztrácet čas. Samozřejmě jezdec H6, král H8, dáma G8 a kůň F7. Typický dušený mat, kůň vlastně vidíme krásně v těch zavřených pozicích, může vytvářet problémy, což je ten král na H8 docela pěkně zavřený. Tak, přejdeme teda na další rozcvičku, kterou jsem připravil pro toho koně, a to je tato pozice, kdy je černý na tahu, je to partie pana Korčnézer někdo 1967. Tady taky asi relativně úplně jednoduchý příklad. Je to zkrátka jenom taková malá procvičovaná, abych viděl, jestli vidíte základní motivy koněm. Vím, že ta skupina je dost různorodá, takže vidíme, jak vám to bude. Tak, tím tady mám jednu správnou odpověď. Je to teda zase tak složitý příklad. Zase toho koně vlastně využijeme tady pro dvojí úder, když to nemusí být úplně tak vidět, ale jezdec E3 je velice silný tah, protože napadá dámu a zároveň pokrývá pole F1, což vlastně spojení s tahem běžte 1 a matem na poslední řadě je tady velice silná kombinace. Bílý teďka vlastně nemá pořádně dobrou reakci, asi dáma E2 je nejlepší, myslím, že po běžte 1 musí obětovat dámu a černému zbytek kůň navíc v pozice jednoduše vyhraná. Tak, na úlohu číslo 3, tady zase je to relativně furt jednoduché, černý na tahu zvítězí snadno. Tak, tady koukám, že ještě většina z vás přemýšlí, jak tady také dostat toho koně do hry. Takže tady jsou nápady s jezdec G3, tak to ještě zkuste trošku doplnit, jak moc je to dobrý. Tak, jezdec G3 je tady správně, většina z vás to tady samozřejmě vidí. Je tady trošku víc variant teda, než v těch předchozích úlohách, já to tady zkusím ukázat. Po jezdec G3 tady totiž teďka ideou je, že vlastně pokud soupeř udá věž BE1, kdyby pokryl to střelce na E2, tak přijde věžkrát E2 a teď vlastně je obrovský problém, protože do tu chvíli samozřejmě po věžkrát E2 se by přišlo, přijde ne jezdec bere E2, ale co? Střelec B5, jo, a teď vlastně vidíme tady tu vazbu. Takže to nejde, po věž FE1 přijde věž BC8 odlákání té dámy a vlastně po nějakým třeba dáma H4 už vezmu na E2, po král H1 můžu třeba střelec F5 a tady bych měl zase jednoduše vyhrát ten kůň na E2 v klidu. No a hlavní varianta je tady střelec D3, a to se budu na F1, udělám střelec B5 a tahle koncovka je zase snadno vyhraná. Tak,
Tady další příklad je tato pozice, tady jsou ty koně docela hezký, takže bílý na tahu. Tak, tady zatím vidím jenom jedno řešení, což není moc. Tady bych si dokázal představit, že těch řešení bude víc. Ale pojďme se podívat na to, co je tady správně. Tady samozřejmě jezdec E7 a teď samozřejmě přijdou ty vidličky na C6. Jo, jezdec krát a dobereme na D4. Tady vidíme, jak ty koně hezky umějí spolupracovat. Koně v centru šachovnice jsou strašně silný a samozřejmě vidlička je jedna z nejčastějších motivů pro ty koně všeobecně. Tak, co si ukážeme dál, je tady ta pozice, která už je zase trošku komplikovanější. Na té pozici je bílý na tahu, já vám to ještě trošku zvětším. Tak a ukážeme si vlastně koně tentokrát v koncovce, jak i sám umí dát s pomocí krále mat. Tohle je samozřejmě trošku už složitější příklad, to si dokážu představit, že vám dám i déle, nebo více času. A samozřejmě potřebujeme vytvořit nějaký případ, kdy ten pěšec bude na H2 a ten kůň ideálně na poli G3 dá mat. Takže tady se zkuste všichni zamyslet, pokud doma máte šachovnici, tak vám i doporučuji si to teďka na té šachovnici klidně postavit. Protože tenhle ten motiv macení tím koněm není úplně jednoduchý, pokud jste ho nikdy neviděli. A zároveň je docela dobrý ho znát. Takže nechám vás chvilku přemýšlet, jak tady teda bílý na tahu zkusí v té pozici dát mat. Takže pokud budete vidět, vyšte nejde to úplně málo tahů, ale myslím, že se to dá docela hezky zvládnout. Docela hezký varianty. Samozřejmě ten soupeř se bude chtít tomu matu co nejvíc bránit, takže si tam třeba úplně nezaleze sám, ale bude chtít trošku vlastně proti tomu bojovat. Což nemusí být úplně tak jednoduchý, ale zvládnout se to dá. Tak ještě vám dám chviličku, zatím to tady vlastně vypadá Váňa a Jan Rudolf, že trošku tuší, jak na to. Takže vám dám ještě chvilku prostoru pro ty ostatní, aby se to mohli vymyslet. Jo, aha, tak děkuju Adame za vysvětlení, to já jsem samozřejmě nemohl úplně vědět, jak to tady vlastně je. No, pojďme se podívat, myslím, že nějaký čas tady byl na to, ještě tady teda koukám, že Jan Váňa píše, tak ještě chvilku počkám, co dopíše podle toho. Tak, pojďme se teda podívat na to, co je tady správně. Tady správně je samozřejmě jezdec F6, tím, že teďka soupeř má několik možností. Například po H2 udělám jezdec G4 a teď už velice jednoduše tím koněm doskáču na F1 a dám takovejhle krásný mat. To je základní mat, který tam je. Pokud tady soupeř půjde například G, tak je ten mat velice podobný, že vlastně vidíte, že ten obrázek je stejný. No a poslední možnost je, že tady teda udělá král H2, ale zase nic moc se nezmění, že po jezdec G4 král H1 udělám král F1, to je víceméně cucvang. A teďka po G5 král F2 H2 zase dostane úplně stejný mat. Tady v tom příkladě je jediný trošku jiný v tom, že teďka musím udělat ty dva tahy králem, když ho víceméně donutí hýbat těma pěšcema do té patové situace a ten bílý vlastně pomocí toho patu pak dává velice hezký mat koněm. Podobný příklad nebo podobný řešení využijeme v následujícím příkladu, ten je trošku náročnější. Tady už to vytempování je mnohem složitější, takže zase kdo si může to zkusit postavit a bílý na tahu hledáme způsob, jak by tady mohl dát mat. Tady v těch úlohách není úplně snadný se orientovat, tam ty tempo tam můžou docela hodně utíkat doleva doprava, takže tady v těch pozicích není úplně jednoduchý se správně orientovat. Musíte vlastně dost dobrý tady v těch pozicích si představit, jak to stojí na konci, jak ten mat má vypadat. Zkusit to vlastně dělat jako retrográně, to znamená jako zezadu tu pozici řešit, pokud to dokážete, abyste úplně nemuseli dělat extrémní vylučovací metodu, která může být dost náročná. Tak samozřejmě všeobecně ten kůň je dost komplikovaná figura. To dneska uvidíme, jak vlastně se s tím koněm dají vytvářet různé věci. Jsem docela zvědavý, jak vám to bude. Není to úplně jednoduchý, protože pro některý z vás, kterým to třeba zatím moc nejde, tak neběžte hlavu. Ta pozice i pro mě může být třeba těžká, ale zkrátka je to nějaká možnost, jak pracovat. Dávám chvilku času, abyste o tom mohli přemýšlet. Tak, pojďme se na to pomaličku podívat. Zatím tady teda správné řešení nevidím. Což jo, že tady někdo píše, tak já mu to samozřejmě nebudu chtít vzít, to by byla škoda. Tak Jan Váňa tady spočítal, že by to mohlo být král F3. Tak, pojďme se podívat a ověřit si, jak na tom kdo je. Samozřejmě žádný opisování tady
si nemyslím, že by to byla pravda, pokud máte správný řešení, tak by vlastně mělo být jediný, jo? Takže určitě si nelámte hlavu s tím, že to budete mít stejný. Tak správně je tady král F3, velká pochvala, protože se podíváme, proč to není král F2. To by totiž nevyšlo, protože po král H1, kůň G3, král H2, jezdec E4, král H2, on se chce vždycky zapatovat v tu chvíli, že ten kůň bude daleko. Jo, a teďka, kdybychom chtěli převíst toho koně, samozřejmě můžeme opakovat tahy, ale například po jezdec D2, on teďka udělá H2 a my ten mat nedáme. No a proto musíme jít král F3, protože teďka to vyjde, protože po král H2, král F2, král H2, teďka odpoutáme toho koně, například přes pole C3. A teďka po král H1, jezdec E4, král H2, jezdec D2, po král H1 uděláme jezdec F1. A v tuhle tu chvíli na tom soupeř špatně, protože je vlastně v cucvangu, musí zahrát tím pěšcem, či si sám zamatí toho krále. A samozřejmě pozice je úplně prohraná. Takže tohle je zase docela komplikovaný příklad. Velká pochvala těm, co vymysleli tak král F3, to jste vážně moc šikovný. No a pojďme se podívat dál, co tady v té pozici, nebo co nás šokuje, tady čeká. Tak. Tohle zase naopak z mýho pohledu docela jednoduchý diagram. Tenhle ten diagram nám má trošku prozradit to, že jezdec má obrovský problémy chytat krajní pěšce. Takže můžete tady asi všichni dost rychle vyřešit, bílý na tahu vyhraje. Tady jste byli samozřejmě všichni úspěšní, tady jezdec G7 je relativně hezké řešení a přesně to prokáže to, že tady v tu chvíli nedokáže ten kůň zastavit toho H5-čce. Jo, ten H5-čce teďka míří do dámy, dokonce na ten kůň takhle zavazí a bílí velice hezky vítězí. To si pořád pamatujte, že všeobecně ty koně mají problémy, ty H5-čce chytat, prostě to nějak neumějí. A příklad, který na to tak trošku navazuje, je tenhle. Tohle je jedna z výjimek, kterou jsem si říkal, že vám ukážu. A je tam i takový jako docela hezký obraný motiv. Tady je bílý na tahu, ten pěšec se směřuje dolů. A zajímá mě, jestli dokážete vymyslet, který bílý má zachránit tu pozici. Vypadá to docela beznadějně, ten pěšec prostě peláší. A ten černý král je dobře postaven, protože může případně někdy atakovat koně ze spoda. Takže zkuste vymyslet, jak by tady mohl bílý tu pozici zachránit. Tak, nevím, jak jste na tom, jestli se tady snažíte toho pěšce nějakým způsobem zastavit. Ten kůň je docela mrzák právě, to bylo vidět i v tom předchozím případě, že prostě tady v těch momentech to chytá velice špatně. Čekám, co tady kdo napíše, jinak to určitě hodně chválím Adama a Honzu za aktivitu, to je super. Nevím, jestli vás kluci uvidím na mistrovství republiky, asi předpokládám, že jo, v Luhačovicích. No a tam uvidím i Domču, nevím co zbytek, jestli jede nebo nejede do Luhačovic. Tak připojila se k nám Niky, zdravím Nikču. Neznáme Nikči příjmení, ale stejně zdravíme. Tak pojďme se prvé podívat, co by se stalo po tahu jezdec G3. Jezdec G3 tady samozřejmě není správně, ale je to asi přirozený tak, který nás tady napadne. Pojezdec G3, totiž teďka tady soupeř, tady tam na stranu, pojezdec G3, tady teďka soupeř udělá král E1, nebo respektive asi H2 prvé, tím, že vlastně teďka vyžene toho koně a ten bílý může dát samozřejmě šach, ale po král G2, teďka nevím, jezdec G5, si zkrátka postavím dámu a zvítězím. Takže tady ta jednoduchá obrana určitě nejde. Takže tady máme druhou možnost a to je možnost jezdec E3, a já vás ještě nechám chvilku přemýšlet. Po jezdec E3 je samozřejmě jasný, že přijde král E2. Nebo respektive. Třeba tak. Můžu vás nechat dumat, jak to tady dopadne. Tak jezdec G4, tady je samozřejmě nápad, který je správný. Po jezdec G4, král F3, král H2. Teďka ten kůň chodí v takovýmhle pěkným čtverci. Nebo kosoštverci a ten kůň se vlastně pohybuje stále dokola tady na těch polích. Jo, pardon, já to musím výraznit jinak. Tady na těch polích se pohybuje furt dokola. A tím vlastně tu partii dokáže udržet. Jo, někde jde H2 pro jezdec F1 a zároveň, kdyby šel zase král F3, tak furt ten kůň skáče. Na ten čtverec si zapamatujte, je to určitě motiv, který vám může pomoct určitý partie zachránit a vidíme, že ten kůň, když jako prostě ty krajní pěšce chytat neumí, tak tady se mu to nějakým zázrakem podařilo. Tak, podobná pozice, je zase bude trošku jiný motiv správně, je bílej na tahu
A zase otázka, jak to tady dokáže udržet. Tady to bude trošku něco jiného, nebo respektive tady bude přesně vycházet ten opačný motiv, co v té předchozí pozici nevycházel, tak tady vychází. Takže bílej na tahu a jak tady dokáže tu partii zachránit. Tak už tady vidím nějaký nápady, jsem rád, že se takhle aktivně zapojujete, to je úplně super. Tak a teď je samozřejmě otázka, kudy tam ten kůň má doskákat. Je tady jeden nápad přes kůň G6 a jeden nápad přes kůň F7, tak ještě těm ostatním dám zkusit zamyslet se. Zkuste aspoň třeba napsat, jestli nevíte, co z těch dvou možností je přesně správně, co byste zahráli tak nějak pocitově, ty, co ještě neodepsali. To znamená, že třeba Denča, Václav Koutecký, Daniel Nový, zkuste aspoň tipnout. Tak, Honzík. To byl Adam, pardon, Adam přišel na to, že to má blbě, tak to je samozřejmě i dobrá sebereflexe, když v nějaký analýze zjistíte, že to máte špatně, tak je dobrý na to přijít. Tak, pojďme se podívat, co z těch dvou řešení je správně. Tak, tady špatně je jezdec G6, to je špatně, protože po H3, jezdec F4 H2, jezdec E2, král D2, jezdec F4, jezdec G3, král E1, teďka prostě udělám to stejně, co jsem ukazoval v předchozím případě. Král F2, král G2, a je to v pytli. A naopak jezdec F7 je dobře, protože v tuto chvíli, když jdete H3, tak po jezdec G5, H2, jezdec E4 je teďka rozdíl v tom, že on nemůže například král D3, protože po jezdec G3 si všimnete, jak hezky ten jezdec toho krále zastavil, protože teďka nejde král E3 pro jezdec F1. Například, kdyby tady teďka šel král D4, tak samozřejmě jednoduše udělám jezdec F2, a vlastně zase nemůže ten král jít přímo, musí jít tudy, má například král E3, jezdec G4, a teď se ten král bílej stihne do té pozice vrátit, dokáže ho tímhle zázrakem tak trošku zapatovat. Tak a tady teda ještě poslední obrana nebo možnost, jak to za ty černý zkusit vyhrát, je král C2. S tím, že vlastně tady pojezdec G3 teďka ten motiv funguje, co jsem minulém diagramu ukazoval, že nefunguje, protože se bílej král dokáže přiblížit. Tak, takže tohle je remíza, i když velice těžká, viděli jste, kolik motivů tady bílej musí znát, takže to možná zopakuju, hlavně pojezdec F7 mě přijde zásadní, ten motiv jezdec G5, H2, jezdec E4, pokud by šel to král D4, tam je potřeba znát to, že dokážete toho krále zapatovat, jo? To je velice typický motiv, pokud má soupeř krajního pěšce, že ho tím způsobem zapatujete. A co ještě ukážu, je proč nejde jezdec D6 na ten moment. Protože kdybyste tady šli král D3, jakože nepůjdete tím pěšcem, jo? Protože po H2 byste ten kůň zase dostal tomu pěšci, ale on teďka dá král D3 a zablokuje toho koně. A po krále F5, po kůně F5, král E2, král F2, teďka nejsme v tom čtverci jako předtím, my se nestíháme dostat na to pole F1, H2, G4, E3 a tady ten černý vítězí. Takže to je docela hezká ukázka, co všechno tady člověk musí znát a umět. Jo, teď mi to tady skočilo někam jinam, to se omlouvám. Jo, tak teďka tady mám nějakou chybičku, tak já to tady ještě postavím ještě jednou, že ta pozice je relativně známá. Bílý na tahu. Tohle je typický příklad, co člověk asi musí trošku znát nebo to umět spočítat, možná se to nikdy viděli. Soupeř má koně navíc, ale má toho zapatovaného krále. A my teďka máme dvě rozhodnutí. Jedno je král C2, druhý je král C1. A jsem zvědavý, pro co byste se rozhodli a který tak je tady správně. Tak tady jste teda zatím čtyři hlasovali po král C1. Ještě tady teda nikdo nehlasoval, já si to ukážu. Tak tady v té pozici král C1 je samozřejmě tak, který určitě zkusíte zahrát. Teď musíte král C2, jezdec D4, král C1, král C2. Teď se ty tahy furt opakujete a vidíte, že ten kůň může skákat jak chce, ale nedokáže vás té pozice vyhnat, protože vystoupíte stále dokola a partii jednoduše zremizujete. Je tady dobrá poučka vědět, že abyste to nemuseli takhle počítat složitě, takže jdeme vždycky na políčko toho, kde ten kůň stojí. Jo, to znamená, stojí na černým, tak půjdeme na C1. Kdyby stál třeba na G8, tak půjdeme na C2. Jo, a je to z toho důvodu, já to ukážu, kdybychom šli na C2 teďka, pardon, to bylo špatně, kdybychom šli na C2 teďka, tak
On bude jezdec D3 král C1, jezdec D4. No a teď je problém, že vy nemůžete na to C2. On vás takzvaně jako vytempoval. Teďka musíte ustoupit a už tam toho krále pustíme. Tak. A pojďme se podívat teda na další příklad. Já to zase budu se přehnout ručně, protože už mi tady ten příklad vypadl, tak se teďka nelekejte. Tak. Tak já se omlouvám, teďka přišel můj syn a rozhodl se, že tady bude stavět kostky. Tak, já vám to tady jenom přepnu. Tak. Pojďte se podívat na tuhle pozici. Tady je bílý na tahu. A vidíme, že bílej má docela pěkný koně. A chtěl bych tady po vás, jestli byste mi našli dva slabý body, přes který ten bílý ty koně může nějakým způsobem jako do té pozice vsouvat. A co může být černýmu dost nepříjemný. Takže bílý na tahu a zkuste vyřešit, co s tím. Tak už tady lítají ty nápady, to je určitě super. Je důležitý tady ale furt ještě najít, jakoby než budete psát to řešení, tak zkuste najít ty dva slabý body, přes který se ty koně můžou přesouvat. Jsou totiž dva body, který ten bílý díky té slabě zahrané struktuře černým a má, a ty dva body celkově využije v té partii pro to, aby vyhrál. Jo, pro ty koně v těch zavřených pozicích hledáme ty opěrné body, kam by mohly skočit, třeba způsobit soupeřovi nějaký problém, takže to je potřeba tady vlastně hledat. Tak ty nejslabší body, které tady ten černý má, jsou samozřejmě body B6 a E6. Tady ty body samozřejmě ten bílý využije pro naskákání do té pozice. Udělal prvé jezdec B6. Jste navrhovali jezdec E6, což teda určitě taky není špatný tak. Asi většina z vás věděla, že nemůže vzít pro jezdec C7. Tady by černý asi udělal král C7 a držel tu pozici zuby nechty. Možná by to nějak šlo nebo nešlo, to už je víceméně tady úplně tak podstatné. A pojďme se podívat, jak to zahrál ten bílý. On udělal jezdec B6, což je trošku lepší. Podává C7, ustoupil jezdcem na C4 a teď samozřejmě hrozí smrtelné jezdec E6. Ten černý udělal F krát E4. Jak to teďka vlastně myslí? No, on to myslí tak, že teďka po jezdec E6, což se v partii stalo, dáma C8 nevzal ten bílý ku podivu na G7. Můžu vás nechat přemýšlet chvilku, proč? Proč neudělal tenhle ten tah? Tak, výborně, mám tu správnou odpověď, super. Přesně tak, přišlo by krále F7 a to je tady samozřejmě docela problém. Protože po krále F7 ten černý ty problémy asi nějakým způsobem přežil, když neříkám, že stojí dobře, ale žije tady v té pozici. Takže ten bílý pokračoval jinak. On tady v té pozici udělal F5, což je velice silný tah, protože se snaží tu pozici otevřít na toho krále, to je výborný tah. A pověž G8, zkrátka udělal kuň B6, teď tu dávu úplně odsouvá na špatné pole na B8, po nějakým mezitahu, jak už je vzal na D3. A teď vlastně vidíme, jak ta pozice za ty černý je velice špatná. Ty koně B6, E6 tady stojí úplně senzačně a drtí toho černého krále. Teď samozřejmě bílý může vzít tady třeba kvalitu, jo? Ale trošku by si tím ten tlak jako zkazil. Tady úplně není potřeba tu kvalitu brát a určitě neuteče. A je dobrý naopak pokračovat v tom útoku. Tady bílý teda sebral na G6. Černý udělal střelec H8, a teď vás nechám zase chvilku přemýšlet, co byste zde hráli bílýma. Já teda do toho módu tady, takže bílý na tahu. Tak, jsem rád, že tady mám samý skvělý šachisty, že byste nikdo nechtěl vzít na H7. A naopak vidíte správný tah G7, protože kdybyste vzali na H7, to by trošku nečekané překvapení, že máte slabé na G2, a to by mohlo najednou ta partie nabrat úplně jiný rozměr. Ale tady je správně G7, takže samozřejmě výborný tah. Protože jak tady otvírá například možnosti dáma H5, tak otvírá i jiné možnosti. Tady si dokážu představit teďka lepší pokračování, než jezdec bere G7. Představíme se trošku lepší řešení, než jezdec bere G7. Je to efektivnější řešení, bych skoro řekl. Tak, už tady ty nápady vidím u někoho z vás. Pálím fakt Adama a Honzíka. Nevím, jestli jedete Adame a Honzíku na mistrovství republiky do Luhačovic, uvidím vás tam, nebo nejedete, nevím, jste se dokázali probojovat. Já jedu. Jo, tak super. A Adam? Já jen tak, já jsem na to soupeřím. Jo, super. Zdravej, protože tady mám to docela pěkně jde. Tak, tady samozřejmě zase pochvala, právě to věžkrát F6, to je tady dobře. Protože ideou je, že vlastně po věžkrát F6 se ta pozice docela pěkně otevře. Ale
Je tady ještě dobrý, než tu oběť uděláte, což je dost typický pro mladý hráče, že to ještě jakoby nevytváří. Zapojit všechny figurky do hry. Ono to vyškrát ještě se stane. Ale bílý prvé, ještě než to udělá, tak vlastně zapojí ty figurky do hry. On prvé udělal střelec G5 a vlastně po střelec H8 zapojil poslední figurku do hry věž A E1. A teď samozřejmě po věž D7 už to nejspíš bude celý vycházet. No tak zase není úplně dobrý tady brát nějakou kvalitu na D7 nebo něco takového, ale spíš dát nějaký konkrétní řešení už taktickým způsobem. Nevím, jestli víte, kdy v partích máte hledat taktické řešení. Většinou to je v pozici, kdy ty soupeřové figurky nejsou nějak synchronizovaný, to je špatně a v tu chvíli, kdyby nám ta taktika měla vycházet. No a to věž bere, o tom jsme se bavili a teďka přichází tady ten moment, protože vlastně bitva po E x F6 přichází jezdec C5, Král D8, jezdec bere D7, když tu kvalitu teda doberu, a po střelec bere D7 můžete zkusit najít řešení téměř až do matu, vidí na to vítězí. Tak už tady ta řešení lítají vzduchem. Tak, pojďme se podívat, jak tady ta cesta toho krále skončí. Tak přijde samozřejmě dáma E7, král C7, jezdec D5, král C6, teďka asi můžu jak dáma bere D7, na dáma bere D7 asi nemůžu, to nevím, proč tady mám. To je asi nějaký řešení úplně špatně. Tady samozřejmě, že dáma bere D7 není špatně. Počkej, to jsem nějaký zmatený, to se asi musím pomoct. Jsem možná unavený. Já je to špatně, už jsem se lekl, že tohle by vycházelo, já to nevidím. Já tady samozřejmě věž C1. Já myslím, že po král B5, jezdec C7, král A4, tady ten král samozřejmě asi nepřežije, po nějakém dáme bere D7, tady ten bílej 100% matí a partie je víceméně rozhodná. Tak, a jdeme na poslední ukázku dnešní hodiny. To je teda partie Aki Rubinstein, Graham Rupert, tady tu partii přehraju z začátku, aby jsme zase viděli, kde si ten černý vytvořil ty slabiny, zatím to zahájí, nebudu moc komentovat. Co tak F5, co si o něm myslíte? Co se zamysle, jak ten tak je dobrý nebo špatný? Tak jaký je váš názor na tak F5? Tomže smysl toho tahu je docela vidět. Tak výborně, už tady vidím. To F5 samozřejmě dává smysl v tom, že útočí na to centrum, což je důležitý, ale zároveň v těch pozicích dost často oslabuje to pole E6, to jsme viděli už v té minulé partii. A Aki Rubinstein byl výborný strateg. Jo, a tady samozřejmě toho pole E6 šel okamžitě využít. Udělal tak jezdec G5, teď hrozně jednoduché vidličky, takže černý uhybá. F4, jezdec G4, sebral na F5, teď postrkuje toho koně a tahem C4 si tak trošku vytváří prostor a upevňuje samozřejmě toho silného pěšce na D5 a zároveň nepouští do hry toho střelce. Přišlo B5, věž E7, vzal na C4 a jezdec E6. Teď si můžeme podívat, jak ten jezdec na E6 je úplně extrémní monstrum. Tam stojí vážně výborně ten jezdec na E6. A černý děka má obrovský problémy, protože přesně jak jsme si řekli, že to pole E6 ten černý oslabil, tak Aki Rubinstein děka začne krásně využívat. Přišlo věž F7, věž král bere. A teďka samozřejmě tady trošku problém té pozice je, že krom toho koně na E6 ten bílej ve hře moc figurek nemá. Tak jak byste teďka bílejma pokračovali? Bílej na tahu. Tak vidím tady zatím nápady jezdec bere C4. To je tady zatím jako hlavní nápad. Tak Aki Rubinstein té pozici samozřejmě pokračoval koně bere C4. Zase samozřejmě vidíme, že vytváří jednoduchý motiv, že může skočit koněm na D6 a dá tam vidličky. Proto ten černý v té pozici hraje střelec F8. A Aki Rubinstein tady hraje jezdec E3. Zase se tam těma koněma snaží naskákat. I když tady samozřejmě můžeme oponovat, že nemá dokončený vývin na dámském křídle, střelec C1 a věžky na A1 za ten moment nejsou zapojeni, což trošku porušuje zásady zahájení, který není úplně radno porušovat, ale na tady ten konkrétní moment to Aki Rubinsteinovi vychází, protože ten král je hrozně slabý, což toho samozřejmě využije. Tak jezdec E3, jezdec B6, B3, velice chytrý tah, totiž otvírá toho střelce, kterého jsme se bavili, že potřebuje Aki Rubinstein zapojit co nejvíc figurek na soupeřova krále. Přišlo jezdec bere D5. Samozřejmě začínají vznikat konkrétní taktické motivy. Černý se z toho snaží nějak vymotat, pokud možno povyměňovat co nejvíc figurek. Jak byste zde reagovali bílejma?
jezdec G5, tady vymyslel Adam. Tak jezdec G5 tady samozřejmě vypadá velice dobře, to se i v partii stalo. Toho koně samozřejmě nedáme. A teďka pojezdec krát, střelec krát, střelec B2 zapojujeme samozřejmě další figurku do hry. A ten král na E7 takový ten monstrózní útok nemůže přežít. Přišlo dáma B7, dáma E1, střelec E4, dáma H4, sekl 7. Jsou asi tahy, které byste dali očekávat. Kuň bere H7. Trošku využívá taktických obratů v této pozici. Běž H8. A tady už můžete skoro napsat, bílý na tahu vyhraje. Tak, tady v té pozici samozřejmě správně je střelec krát F6, velká pochvala pro všechny, co to našli. A po král F7, kuň G5, král G6, dáma G3, vidíme, že už tenhle koncertu je dost. Černý tady tu paty víceméně dovršil takovýmhle závěrem, protože po král E7 přijde dáma, bere G7 a party je u konce. Tak, upodivu to, že nebyl poslední příklad, já jsem zapomněl, že ještě poslední příklad máme tady připravený, takže na to se ještě podíváme. Podíváme se pouze teda na závěr té partie. Podíváme se na tuhletu pozici, kdy teďka udělal černý B5. A vidíme tady strašně silně postaveného koně na poli D5. Ten kůň je na opěrném poli, nemůže ho vůbec nic vyhnat. A v této pozici už toho koně bílý využije pro útok na toho černého krále. Takže takový závěrečný cvičení bílý na tahu vyhraje. To je vážně už takový skoro diagram z partie, který tady vznikl teda v partii De Firmin Thorn Talson, nějakým turnajem Masterů v roce 2003. Tak, koukám, že už tady někteří zase z vás pálejí správné řešení. Tak, správné řešení je tu matový útok, který jako nikdo nenapsal úplně až do konce, se obávám. To všichni vzdali docela předčasně tu variantu, ale jako správné řešení to samozřejmě je, jezdec F6 je tu správně a po GBF6 samozřejmě přijde tak věž G1. To je určitě lepší než dáma H3. Po dáma H3 se nejsem jist, jestli dáma H3 jak tam dostanu, tam mat po H5 asi taky dostanu, že? No vypadá to taky dost smrtelně, nevím jak tomu zabránit. Dáma H3, H5, věžka, dáma krát, král G8, věž G1, taky vypadá docela přesvědčivě. No tady se stalo teda věž G1, když hrozí mát na G7 a na G8, a to se teda taky všeobecně docela špatně kryje, že jo. Jo, tady se stalo ještě nějaký střelec H6, dáma G8, dáma H3 teďka přišlo a to je vlastně konec. Jo, tady šlo teda i paradoxně, myslím, že dáma G7, to je taky docela hezký mat. Podává G7, dáma bere G7, věž bere G7, jde pokryt mat na H7, pověž H5, ještě vidím, že jim tu věžku brát nebudu a pak to je končitým zamatem. Tak tím teda je naše přednáška završena. Já bych tak jako zhruba shrnul, co jsme si všechno ukázali. Základem byly nějaký úplně elementární obraty, taktický koně, ty jste docela zvládali dobře. Pak jsme si ukazovali nějaký matování koněm při králi na krajním pěšci. Všeobecně jsme si pak vysvětlovali, jak kůň velice špatně chytá toho krajního pěšce, měli jsme na to nějaký diagram. Zároveň jsme si pak vysvětlovali, do jakého čtverce se ten kůň potřebuje dostat, což je jeden z obranných motivů. Druhý z obranných motivů je, že ten král stihne pochránit toho pěšce, toho koně, aby kůň chránil toho pěšáka. No a pak jsme si ukazovali samozřejmě nějaký silný koně v partích, kdy vlastně dojde k nějakým oslabením, nějaký opěrný body, kde ty koně na ty opěrný body můžou naskákat a vytvářet obrovský problémy těm soupeřům a všeobecně vlastně pak dochází k nějakým taktickým zápletkám, což jsme vlastně viděli ve všech těch třech partiích. Tak jsme teda viděli jenom závěr té partie, ale myslím si, že to bylo docela vysvětlující. Tak já vám teda děkuju za dnešní hodinu, doufám, že se vám téma zapeklitý jezdec líbilo. To téma je samozřejmě hrozně složitý, ten kůň je jedna z nejtěžších figur na pochopení, co všechno dokáže a umí krom toho, že prostě se s ní dají dát vidličky, tak umí samozřejmě spoustu jiných věcí. Tady jsem se dneska snažil trošku nastínit. Budu se těšit, že vás uvidím některý z vás v Luhačovicích, některý třeba zase příště. Popřeju vám hezký zbytek týdne, ať se vám daří a všechu zdar, mějte se, ahoj.